Ahoj! Vítejte u Japondělí, pořadu o Japonsku, který vychází v pondělí. Dnešním tématem bude rozhlasová rozcvička, neboli Radio Taisou. Od roku 1928 vysílá stanice NHK každý den v 6:30 ráno rozhlasovou rozcvičku. A spousta Japonců podle ní cvičí. A to i v dnešní době, i když dřív to bylo mnohem víc populární. Každopádně je to nedílná součást japonské kultury, kterou v Japonsku každý zná. A možná je to i tajné tajemství japonské dlouhověkosti. Nápad přišel původně z Ameriky, kde ve 20. letech rozhlasové cvičení sponzorovala jedna pojišťovací společnost za účelem zlepšení zdraví Američanů. Tam se to nikdy úplně masivně nechytlo, za to, když byl podobný koncept přenesen do Japonska a slavnostně spuštěn v roce 1928 při příležitosti korunovace císaře Hirohita, nastartoval tradici, která vydržela až dodnes. I když s malou přestávkou v jistém poválečném období, kdy takové cvičení bylo považováno za příliš militantní. Nejde o žádné extra náročné cvičení, spíše o takový lehký stretching a celkové rozhýbání. Zaměřené je to na krevní oběh a zvýšení celkové pohyblivosti. Pohyby nejsou nějak složité a v modifikované verzi se dají dělat i v sedě, aby to mohl cvičit opravdu každý. K celému cvičení se váže i slogan Itsudemo, dokodemo, daredemo, takže to může dělat kdykoliv, kdekoliv, kdokoliv. Je k tomu klavírní hudba, která se za těch skoro 90 let v podstatě nezměnila. Když ji Japonci slyší, tak údajně automaticky začínají cvičit. Můžete to někdy zkusit. To cvičení jako takové se párkrát proměnilo v průběhu let a dnes existují dvě verze, nebo spíš dvě části. První je zaměřená na všechny věkové kategorie a druhá spíše na zlepšení fyzičky, ta je určená pro mladší ročníky. Ty části se jmenují číslo 1 a číslo 2. Nechám vám tu v popisku odkazy na celou rozcvičku, respektive obě její části, abyste si ji mohli sami vyzkoušet, když budete chtít a třeba zařadit do svých ranních programů. V těch videích jsou i ukázky, jak cvičit, protože přestože původně to byla rozhlasová rozcvička, tak s nástupem televize vznikla i videoverze. A je vysílaná dnes dokonce i víckrát denně, nejen všech 6:30 ráno, aby ji mohl stihnout opravdu každý, kdo bude mít zájem cvičit. V meziválečném období, když Radio Taisou začínalo, bylo jednak docela oblíbené, protože používalo novou cool technologii rozhlasu a taky tak trochu povinné, takže tehdy cvičili opravdu téměř všichni Japonci. Druhou vlnu popularity pak získalo v 50. letech, kdy bylo obnovené po té poválečné přestávce a to se tehdy cvičilo ve školách, na pracovištích, v parcích, v domácnostech, prostě téměř všude. Udává se, že v dnešní době na rozhlasovou rozcvičku cvičí 20% japonské populace, což je pořád 25 milionů lidí. A dneska jde především o důchodce a děti. Důchodci to cvičí nejspíš ze zvyku a z nostalgie a děti z povinnosti. Našla jsem údaj, že 3/4 japonských základních škol využívají rozhlasovou rozcvičku. Ale nejspíš už ne každý den, ale hlavně jako rozcvičku před tělocvikem a na takových těch sportovních dnech. Fascinující zajímavostí ale je, že přes letní prázdniny to na mnoha místech cvičí školáci organizovaně v parcích, v těch 6:30 a dostávají za to razítka do takových speciálních kartiček. Když chodí poctivě a nazbírají razítka za každý den za celé léto, tak pak za to dostávají i nějaké věcné ceny, nějaké sladkosti, školní potřeby a tak něco. Ale ani některým dospělým se to dneska nevyhne. Sice je tenhle zvyk už mnohem méně rozšířený než dříve, ale v některých firmách, hlavně těch tradičnějších, pořád přetrvává to, že zaměstnanci cvičí rozhlasovou rozcvičku ráno všichni společně před prací. Ať už dobrovolně nebo povinně, záleží firmu od firmy. Nebývá to ale v těch 6:30, ale třeba až v 8. Mělo by to utužit týmového ducha a zlepšit zdraví zaměstnanců, takže výhra pro všechny. Určitě se mi ozvěte do komentářů, pokud máte s Radio Taisou nějakou osobní zkušenost, cvičili jste to v Japonsku, potkali jste Japonce, kteří to cvičili, nebo jste si ho zkoušeli cvičit sami doma. Já to nejspíš vyzkouším v tomhle týdnu, tak jestli chcete, můžete každé ráno virtuálně cvičit se mnou a pak mi určitě dejte vědět, co to s vámi udělalo.
A nezapomeňte taky odebírat kanál Japondělí a dát tomuhle videu palec nahoru, pokud se vám líbilo nebo jste se dozvěděli něco nového. Mata se reishu!